tak, milí přátelé, vítejte v hotelu. Kde my jsme se dnes ubytovali. Pokojík jsme si rezervovali předem, měl to být apartmán deluxe, takže jsme čekali pokoj takový cenu odpovídající s vybavením, které bylo poznamenané jednak na internetových stránkách, ale i na letáčku, který tady je k dispozici. Bohužel v pokoji, ve kterém jsme byli, který nám byl přidělen, tak tam jaksi nefungovala ani jedna lampička u postelí, nefungovala buď zásuvka nebo samotné lampičky, nedokážu to hodnotit. Další takovým menším nedostatkem bylo to, že na satelové televizi se satelitem nešlo prostě nalézt vůbec žádný program, který bychom byli schopni mu rozumět, nějaká turečtina či jaké jazyky další tam se ozývaly. No ale to dobře. Co jsem nebyla schopná přijmout, tak teda byla jaksi nečistota na toaletě. Samozřejmě v tom pokoji už teď nejsme, takže to dokladovat nemůžeme. Jsme v jiném pokoji, který ovšem je v podobném duchu. Můžete se podívat na jednu lampičku, která svítí. Druhou lampičku si prý máme zapojit, takže jdeme na to. Tady máme teda kabel, který bychom měli zapojit. Slečna z recepce se o to i pokoušela, takže takhle nějak do zdi se snažila, pak teda zkonstatovala, že si zapojíme sami. Ano, my si můžeme zapojit, vzít lampičku a tady máme zásuvku, tady si ji zapojíme, tady si dáme na postel a budeme svítit. Tak, to jsme vám ukázali postýlky, jaký tady máme. Co by rodina. A jdeme se podívat dál. Půjdeme se nyní podívat na sociální zařízení, do koupelny a kde je i toaleta. Kde teda já si myslím, že ta čistota není úplně také optimální vzhledem k tomu, že se tady povaluje prach a čísi vlasy ještě nějakého předešlého hosta zřejmě. Nevydržela jsem tedy, záchod si myju sama si myju ze spodu prkínko, který je zaneřáděný stolicí. Jo. Takže to prostě na to si nesednu, dokud si to neumeju. A byla bych ráda, kdyby cena byla snížena o to, že jsme si byli nuceni nakoupit sami čistící prostředky a pokoj si uklidit sami. Nehledě na to teda, že z hygienického hlediska je tady samozřejmě riziko ještě co si polapit. A to bych opravdu velice nerada. Prostě to tam bylo. Tady byl prach, vlasy. Takže ještě to jdu postříkat nějakou dezinfekcí, protože tohle to je jak veřejný záchodek a ne hotelový pokoj. Potom umyvadýlko, že je menší, to holt máme smůlu, že je trošku menší. Takhle se tu budeme mít. No a potom teda tu máme takhle koupelničku, sprchový kout, který nám jaksi dole koroduje. Je to koroze, myslím si, ty černé fleky tam. Dobře, no tak budeme se sprchovat v trošku starším zařízení. Na 3 hvězdy výborný. Ano, zapomněla jsem říct, že hotel je 3hvězdičkový teda. Potom tady byla slibována na letáčku žehlička. Kde nic, tu nic. Na obhajobu hotelu je ale nutné dodat, že žehlička i s fénem jsou zapůjčitelné na recept. Mikrovlnka tady je, ano, toustovač je tady taky, to je pravda, to teda splněné tyto podmínky jsou. Máme tady koš, máme tady lednici, to je v pořádku. Nyní, no ano, zapomněla jsem vlastně říct jeden takový detail. Potraviny, které tady jsou, tak jsou některé naše, ale to, co naše není, tak je nějaké mléko načaté,
nějakého starého data zřejmě a zapáchá a rozhodně nepatří tedy nám. My jsme si to mléko nepřivezli, takže zřejmě paní uklízečka, která sem chodí, tak nevím, co přesně teda uklízí nebo co všechno se kontroluje, ale každopádně mléko tady bylo přenecháno dalšímu hostovi, aby si mohl dát kyselý zákys. Tak a televize. Ano, máme tady televizi. V minulém pokoji, který nám byl nabízen jako náhrada za ten neuklizený a nečistý pokoj původní, rezervovaný, tak tam teda televize ani nebyla. Hurá, máme nyní televizi, která ovšem nefunguje. Je to televize se satelitem, nefunguje, nelze tam nalézt žádný program, už ani ten turecký, který by nám tady fungoval, takže na televizi se dívat nebudeme. A na recepci nám bylo řečeno, že paní manažerka není bohužel přítomná, ale zítra teda, že bude skontaktována, abychom vyřešili televizi, případně technik, který nám televizi zapojí. Nicméně cena, která je uváděná na internetu, kterou jsme tady i zaplatili, tak cena zůstává taková prostě, která teda byla. Nebo nefunguje, ať už máme funkční televizi nebo ne, a ať už si teda musíme nakoupit svoje čistící prostředky, abychom si umyli alespoň tu zaprášenou a zaneřáděnou toaletu. Nevím, jak se vám tady líbí, milí přátelé, ale já jsem si zcela jistá, že tento hotel už příště asi nenavštívíme. Ale co bych mohla doporučit, tak je hotel, který je hned sousedí, hotel Sonata, tam bychom rezervaci i měli, ptali jsme se, bohužel tady ta cena nelze poplatek zrušit, stornovat, takže dnes tady zůstáváme na celých dalších dlouhých 5 dní. Tímto se s vámi loučím a až pojedete do Prahy, tak doporučuji pečlivý výběr i tak, že si pokoj okamžitě zkontrolujete a budete se snažit řešit prostě případnou nápravu, tak jako jsme se snažili teď.